Tak tohle jsem si sám sobě omluvil nejrůznějšíma způsobama. Nic velkého to nebylo, jen menší proradnost, nebo jeden druhýho jsme přerostli, víte, tak něco. Ale přiznejme si to, okradl jsem je, svý takzvaný kámoše. Ale na Bagbyho jsem se mohl vykašlat. A Sickboy by mi udělal to samý, kdyby ho to napadlo dřív. A spad? No dobře, spada mi líto bylo, ten nikdy nikomu neublížil. Otevřete! Otevřete, policie! A proč jsem to udělal? Můžu vám nabídnout milion odpovědí. Všechny falešné. Pravda je, že jsem špatný člověk, ale to se změní, já to změním. Tohle je poslední věc tohoto druhu. Teď už budu čistý a vystartuju kupředu a nebudu fetovat a vyberu si život. Už se na to těším. Budu stejný jako vy. Práce, rodina, zasraně velká televize, myčka, auto, přehrávač kompaktů, elektrický otvírač na konzervy, dobrý zdraví, nízký cholesterol, zubní pojištění, hypotéka, první dům, víkendový oblek, zavazadla, sedací souprava, udělej si sám, soutěžní pořady, blafy z bystra, děti, procházky v parku, práce od 9 do 5, dobrý v golfu, mytí auta, vybírat svetry, rodiny Vánoce, penzijní index, daňová úleva, čištění střev, přežívat a vyhlížení dne, kdy umřu.